Ahoj, jsme moc rádi, že pořád sledujete naši sérii videí Základy aerobiku. Prvkem, který představíme dnes, je salsa. Salsa je krok a zašlápnutí celkem na tři doby. Raz, dva, tři. A druhá strana. Raz, dva, tři. Pravá a levá. Další prvek máme úspěšně za sebou, dneska to byla rychlovka a příště si vyzkoušíme zase něco dalšího.